Co jste našel? Naše jsou plácovské stopy. Ukažte. Tady, ty kouličky. Vidíte to? Ty kouličky. To jsou opravdu nezvyklé stopy. To není ani od srnky, ani od žádného jiného zvířete, že? Ne, to jsou jen od plácu. A jedině už víme, kde můžou být. Na 2 místech víme, kde můžou být. Buď v tady té chodbě, nebo ještě celý obejdeme, tam ještě jedna chodba. Takže to musíme zjistit hned, jak to může, jak je. Musíme pak ty pláce Takže co navrhujete, kolego? Navrhujeme nejdřív, aby jsme šli touhle chodbou. Jenom 5 metrů od toho. A jestli tam najde nějaký pláce, tak ho hned chytneme a zabalíme si ho do kapsy. To je taková malá tragédie, ale ten druhý musí být na druhé straně té chodby. Chápete to? Nebo jasně, ne? tak jdeme na to. Let's go! Tak co tady vidíte? Vidíme tu velkou chodbu. Zvláštní chodba. Zvláštní chodba. Koukám, že pláci mají rádi čipsy. Vidíte to? Jo, čipsy. A zrovna tam je jeden pláce. Ukažte, kolego. Tam je jeden pláce. Ukažte, kde. Helejte se, tam na tu černý. Ukažte. Já jdu chytit. Počkejte. Jo, tamhle je, tam je. Já jdu chytit. Tak běžte pomalu. Ať vám neuteče. Pomalu. Ať ho nevyplašíte. Máte ho. 3, 2, 1. Jo, máme ho, ukažte, jak se cuká. Rychle, schovejte ho do kapsy, rychle. A máme ho. Je to tam. Máte radost, ukažte. Jo, tak jdeme. Ale teď ještě jednoho musíme chytit. Takže přivá pískání. A vidíte něco, kolego? Je tam. Myslíte, že ho chytíme? Tak ho obklíčíme. Máte ho. Tak to máte ho. Nemáme, Jak to? On zmizel. Sakra. Podíváme se na něj, kam mohl zmizet. No jo, má tam moc místa. Ten utek do těch chodeb. Musíme se na ně podívat. A tady zase stará dobrodkyně. Vy nás pronásledujete. Jste mě vzali s sebou. Našli jsme plácovskou šipku, ta nás dovede tam, kde ten plácíček asi. A kam ukazovala, když jste ji našel? Ukazovala tam. Kam? Rovně, takhle sem. Tak jdeme tam. Ukazuje tamhle. Tak to jdeme prozkoumat. Tady v té chodbě malý. Tak jdeme se tam podívat. Já vám můžu. Jo, vidím ho. A svěťte na něj. Pomalinku. Ať vám neuteče. Máte ho. Jo, mám, ukažte. Z ruky. Musíte na něj posvítit. Máme ho. Mrzká se. Tak ho jdem do kapsy. Tak. Máme oba dva. A další epy. A další. Počkejte se tam. Další pláce bylo možná nevíme, ale možná i dneska. Teďko, kolik můžou se objevit další pláci, chápete to nebo ne? Takže myslíte, že je půjdeme prozkoumat? Jo, to je prozkoumat. Z čeho jsou, odkud se vzali a co jedí, co mají rádi? Rádi mají pivo. Nevíme ještě přece, to se musíme teprve všechno zjistit. Takže jdeme na to, kolego. Jsme úspěšně chytili 2 pláce, který teďka jdeme prozkoumat, takže se vracíme k našemu autu reportérskému. Zase ty pláce. Koukejte na naše auto. Kde? Tamhle, požírají nám gumu. A jo. Tak je jdu chytit. Opatrně, ať vám neutečou. Asi se nám chtějí pomstit, že jsme jim ukradli 2 malí. Opatrně. Zůstanu pouzdálí. Pomalu. Zabodáčky. Máte je, ukažte, hejbou se, prskaj se.
Tak je musíte držet. O, dobrý, dobrý. Jo, připoutali jsme je, hajzlíky mrňavíšk. A teď půjdeme k našemu domu a tam vyzkoumáme další stopy pláců, který můžou být velice velký pláci nebo i malý, to je jedno, ale musíme se dozvědět, jaký můžou být. Takže pro dnešek se s vámi loučíme a my jdeme prozkoumat Další pláce u našeho baráku, tak zdar a u našeho baráku zase objevíme, tak čau. Tudy jich musela jít celá tlupa. Podívejte se, jak to tady rozkousali, jak to tady zničili. Podívejte se, i celý to křoví je vysekaný. Těch muselo být minimálně 1000, co říkáte? Myslím, že jich mohlo být víc, protože takovýhle kusy by jeden pláce nemohl přece rozřezat. Nevíte ty symboly? Vidím. Co to znamená podle vás? Já jsem technický vědec a vím, že tady ty symboly plázovský vyjadřují na to, že ještě můžou být nikde. Toto jsou tady ty tunely. Na mě mluvte. Tady to je naše tajemné místo, kde teď stojíme. Toto je náš barák, toto je Praha, na můj barák jako Pokratice. A ještě tady to je to New York, takže musíme v New Yorku je varovat, ať musí tam být krutitelé nějaký, aby se mohli vyjadřovat na ty věci a pak ty pláce chytit a ušknout. A vidíte, jak ještě tady No je to spoušť, neuvěřitelná spoušť. zničili tu úplně všechno možné. A je to úplně všechno. Celá ohromitánská spoušť. Takže jdeme dál. Jo? Jasně. Tak opravdu plátci jsou úplně všude, podívejte se. Vidíte je? Ukaž, kde je ten první. Tamhle jeden, Ukaž. ten černý. Ukaž. No, já zaměřím na něj. A jo, tady. Tady je druhý. Kde? Tamhle. A jo. Třetí je tamhle na té lampě. Na jaký? Tamhle na té. A jo. A čtvrtý je tamhle na to plot. Na plotě. Jo. Tamhle, to auta. Opravdu. Taky sebereme a Jestli se nám to odneseme na podaří. naši základnu. Tak jo, jdeme na to.